Příští čtvrtek uvidíte nový díl Bydli podcastu s číslem 6, kam jsem si pozval naší HR manažerku Marušku Křížovou. Společně se podíváme na to, jak v Bydli hledáme nové zaměstnance a podíváme se na benefity, na které naši adepti nejvíc slyší. A na závěr vás čeká nová forma, kvíz, a uvidíte, kolikrát se Maruška trefila do správné odpovědi. Těšte se už příští čtvrtek.